Chut. Já musím jít pryč, sorry. A můžu si nechat tvoje věci? Jo, jasně. Dobrý den, můžu vám něco nabídnout? Čaj, kávu, čokoládu? Jednu čokoládu bych prosil. Když mám dneska ty narozeniny, tak
si můžu trošku přilepšit, dítě, to jen jednou do roka. Taky čertu, jestli se příštích narození vůbec dožiju. Mně už je 1,80. 30. Víte co, dejte mi ještě jednu. 60. Můžeme si trochu osladit život. To je tvoje. Já když jsem byl mladý jako ty, tak jsem taky utíkal do domů na děvčaty. Agentky má, víš. A potom vlastně už jen za to jedno. Já jsem se s rodičema nabojoval. A mě kvůli ní, když si poznali, tak si dokonce oblíbili tak. Když mě to nezajímá, chápeš, běž do prdele. Přistoupili. Ne! Jdu do Prahy. Ty máš dneska jako fakt narozeniny? Jak s tím vylezeš do vlaku? Spadně. Dneska mi to koleno nějak bolí, mrcha. A to už je let. Když to tenkrát začalo, tak jsem se pěkně vyděsil. Jsem si říkal, že to je začátek konce. A když to Aneška jako moje žena viděla, že to znávám, tak se pěkně rozlobila.
Ale dětku, než vy mě, jestli to chceš znát, tak ti přísám, že ti chodit srát na hrob. Máška byla dobrá ženská, ale štrenk. A mě nedovolila ani umřít. Takže jdeš někam za rodinou slavit? My jsme měli s Aneškou takový krásný rituál, že každý rok při mých narozeninách jsme jeli do Prahy. Já jsem tam totiž vyrůstal. No a takhle to dopadlo. Letos už jsem musel jít sám. A už je to skoro rok, co odešlo. A to se pak úplně všechno změní. Člověku se ani nechce vylejzat z baráku. No jo, ale pak jsem si zase říkal, že je tohle možná poslední možnost, kdy se tam můžu podívat. Počkej, ty jsi jako seděl celý rok doma? Ty jo. Tak jestli ti to pomůže, tak ti ten rok můžu posrat taky. Tak to teda beru. Já jsem tam právě kousek od Přerova na takovým malým zbytovku koupil hrob. No tam budu ležet vedle Anešky. Tak se tam můžeš občas třeba zastavit. Přerovu mě už nikdo neuvidí. Mám úplně jinačí plány. A jaký? Jestli si teda můžu zeptat. Praha je mnohem lepší. Chci si tam vydělávat hraním na housle na Karlově mostě. A je krásná. Když jste přestěhovali na Moravu, tak se mě po ním pořád stejskal. Ty víš, jak se dostanu na Karlov most? Když tam nikdy nebyl. No tak to není tak složitý, když vyjdeš z nádraží tady z toho Jelzoňáku, tak se dáš hned doleva takovým parčíkem šermů. Tak se no to pokusím. Tak podívej. Tady je nádraží, vyjdeš z nádraží teda do Jelzoňáku. Dáš se hned doleva. Vlastně tak ti to maluji úplně zbytečně, když já mám stejnou cestu jako ty, tak bychom mohli spolu, ne? To tvoje auto? Chlape, to vypadá na pěkné kousek. Jo, po drbě budu chybět.
No a zahraj něco. Neumím. Naši chtěli, abych se naučil hrát na housle. Já jsem to dokonce zkoušel, ale nějak mi to nešlo. Já jsem radši místo toho tancoval ve folklorním souboru. Abych koukal, hochu. Holky se mi sami nabízeli. Tak to určitě. No, takže lidovky, jo? Hej, javor, javor, javor zelený, milej potokenko sadělý. Hej, javor, javor, javor zelený, milej potokenko sadělý. Rád tě vidím oblečený, ještě radši vysvětěnu. Rád tě vidím oblečený, ještě radši vysvětěnu. Hej, javor, javor, javor zelený. Přistoupili. Docela pěkně poslouchá. Musím říct, že máš docela příjemný hlásek. Víš, jsi skoro ženský. Tak už zpěvá si dneska letí. Tak mě vlastně teď napadá, teď ani vlastně nevím, jak se jmenuješ. Jmenuji se Martina. Martin. Martina. Víš, tak to... Tak to mě teda, ale promiňte, slečno, to je jasný. Mohl bys mi říkat Martin? Já potřebuji do Prahy, kde mě už nikdo konečně nebude buzerovat. Začnu úplně nový život. Oni se mi konečně můžou udělat chlapa, chápeš? Jak se to dělá to? Tak to ti asi 2 roky píchají nějaký hormony. Že ti normálně začnou růst fousy, jo? A pak začneš víc vypadat jako chlap. A pak tě na toho chlapa přešijou. Já to jsou mi věci. Ale napřed musím chodit nějakým psychoušem nebo co. Ale já musím, jinak v tomhle těle chcípnu. Tak co je? Takže vy jste žena? Přestaň mi vykat. Promiň, já to mám tak zažitý. Ty mi nevěříš, nebo co? Ale jo, věřím. Kurva, ty mi nevěříš. Ty mě děláš
srandu nebo co. Cože? Musíš si říkat, starý dědek, že jo, ničem. Nerozumíš? Jebe nebo co? Když tak se podívej, že mám normální kozy. To ti už teda všechno věřím. No jo, ale co budeš s těma prsama dělat? Ty mi uřizou. A to ti dole potom přidělali Františka? Tak jako dá se udělat, ale nebude úplně funkční. Ale čurat ty můžeš. No tak to doufám, že jo. Ale sám se nepostaví. Aspoň těch stárů pak nic nepřekvapí. Ale já se vlastně bojím, že když půjdu na chlapský záchody, že to třeba někdo pozná, nebo... Frančíkem nebo bez Frančíka, když je to nakonec jedno, když člověk stejně nemůže mít děti. Ty se vždycky někde seženou. Vždycky ne. Ty jako nemáš děti nebo co? Tak to jste měli přijít k nám. Já mám 5 sester a 3 bráchy, naši už nevěděli, co s nima. To my bychom dali aspoň za jedno. Tak proč jste třeba nešli do děcáku? Tam je plno takových cigánů, jako jsem já. Protože jsme byli hloupí. Nejhorší byly ty poslední roky. To už byla hodně nemocná. A pořád mi jenom vyprávěla, že má spoustu dětí a že se musí o ty děti starat. A ty budeš moc mít děti? Ne, na co? No, protože život bez dětí je strašně smutný. Každá žena, bez výjimky, dříve nebo později začne chtít mít děti. A co budeš dělat, když to na tebe přijde a budeš přešitej na kluka? Ale já nejsem ženská, chápeš to? Já nechci rodit děti. V tým věku je každý trochu zmatený, no. Ježíš, tak si představ, kdyby ses narodil v holčičím těle. Třeba se s tím dá ještě něco dělat. Jo, a co? Myslíš, že jsem to neskoušel? Chodil jsem s klukama, nosil jsem holčičí hadry a bylo mi z toho úplně nablití. Tak si klidně choď dál po světě jako kluk. Ale pochop, že máš obrovský dar, který my chlapi nikdy taký nepoznáme. Taký dar, to prdele, to by za ten rok doma ale asi jeblo, ne? Ale ty víš, ty zvrady, jaký je to peklo, když nemůžeš milovaný ženě dát děti a celý život vidíš, jak se trápí. Peklo je, když žiješ v těle, který ti nepatří, chápeš to? To si myslíš teď, ale jednou ti to bude líto a nebudeš to moc jít zpátky. Ježíš, tak si nemohl mít děti, to je toho. Tak si představ, kdyby tvoje žena byla hlavou chlap. Moji ženu do toho netahej. Jaký bys mě asi byl život, kdyby si unutil vyvážet, prát, žehlit. Jaký bys mě asi byl sex, kdyby nenáviděl. Ty starý gáčo. Když ses na rodinu nikdy nezmohl, tak si teď nehraj na mýho fotra.
Vlaky se rozjedou z nádraží do všech stran. Vlaky se rozjedou, hrudí zbydou, hej na vran. Mrtví bratři a tisíce liščích